Lidi, tak dneska mám svátek, je 2. září, sobota, tak jako všem děkuju za přání, ale slavné osobnosti by mi taky mohly popřát k svátku, takže ještě od slavných osobností čekám přání k svátku, jo, děkuju, miluju vás, miláčkové a milonkové, užívejte večer, já mám pivko a čekám na svíčkovou, tak čus.